Hezký víkend, vítejte na Mobilmánii. Jsme rádi, že se na nás po týdnu zase díváte, protože právě teď je připraven nejnovější týden mobilně. Dneska už díl s pořadovým číslem 232. Filipe, ahoj. Ahoj, dobrý den. No a dneska toho budeme mít opět hodně co ukazovat. Já takto krátce nechám nakouknout na tuto velkou bílou krabici a zase ji schovám. Bude tady čekat do samého závěru dnešního pořadu. A vězte, že velká není jenom ta krabice, ale i její obsah. Dále se podíváme na mobilní telefon Sony, je to jedna z těch posledních novinek, která vstoupila na český trh. No a pak tady budeme mít jednu Motorola novou, teda my nebudeme mít tady, ale popovídáme si o ní. Je to první Motorola představená podle novém a začíná to nabírat zajímavý směr. No a taky se tak trošku zamyslíme nad tím, jakým směrem se ubírá design mobilních telefonů, jestli to pořád není na jedno brdo a jestli tady vůbec je někdo, kdo by to mohl změnit. Tak si to nenechte ujít a pojďte s námi na 232. týden mobilně. Začínáme. Hned na úvod se podíváme na Sony Xperia M2. Což je telefon, který nám předvede Honza. Ten ho má nastudovaný. Ale já jsem se taky snažil v něm něco málo zjistit. A co zjistil, prosím? Odkud jsi čerpal hlavně? To je důležitý. Já jsem čerpal třeba z tiskové zprávy a tam jsem se dočetl, že je to nejtenčí 4G telefon na světě ve své třídě. Pak jsem si pustil promo video, které k tomu mají a tam jsem se pro změnu dozvěděl, že to je telefon, který má nejlepší displej ve své třídě. Tak jenom doufám, že to není třída sama pro sebe. Já si myslím, že ne, že ten telefon je docela sympatický a možná bude i docela oblíbený třeba v nabídkách operátorů, takže asi se na něj rovnou podíváme. Je to Xperia M2, možná si pamatujete loňský model Xperia M, chybí nám tam M1, ale to právě proto, že Sony se to nově snaží číslovat vždycky podle té aktuální vlajkové lodi a všimněte si, že telefon je tou Z2, tou současnou vlajkovou lodí hodně inspirován, ať už se týká designem, ať už se to týká designu nebo právě třeba těch barev, takže pojďme se na něj rovnou podívat, jinak krabička je zase takový trošku návrat, řekl bych o 2 roky zpátky, tady takový to výklopný zadní mechanismus, placatá bedínka. Já myslím, že asi ani nemá moc cenu ukazovat příslušenství, jednak máme novinářské balení, takže je zde naprostý základ, jenom micro USB, USB kabel a malý adaptér, takže pojďme se rovnou podívat na ten telefon. Máme ho tady v té nejkonzervativnější černé variantě, myslím si, že inspirace Z2 je zcela zřejmá, to je takový ten designový směr Omnibalance, vyznačuje se tady těmito, řekněme, se seknutými hranami, ale přesto zaoblenými rožky, je to taky tohleto kruhové tlačítko na zapnutí displeje a celého telefonu. No a samozřejmě ani M2 nepřišla o namačkávací dvoupolohovou spoušť foťáku, což je dneska u Androidu, řekněme, rarita. Rozdíl proti Z-ku, respektive Z2, je ten, že tohle není sklo, když se to tak možná tváří, je to plast, který se i docela teda umazává. Taky... Já zkusím, promiň, zabrat takhle proti světlu. Tam je dobře vidět, jak právě ten plast je nerovný v porovnání se sklem, jak se tam to sklo láme, to světlo. A tohle není hliníkový rámeček, ale opět plastový. Takže tvary jsou stejné, ale materiály trochu jiné. Je to naprosto jasné, protože ten telefon je míří do nižší střední třídy, takže samozřejmě není možné poskytnout takovéto prémiové zpracování u telefonu s poloviční nebo dokonce třetinovou cenou. K té ceně se ještě dostaneme, tak já bych možná začal nejdřív těmi základními parametry. Tím prvním, podle kterého ty telefony víceméně rozdělujeme, tak je velikost displeje. Ty si říkal, že to je největší ve své třídě nebo něco takového. Nejtenčí a nejlepší displej. Nejlepší displej ve své třídě. Tak ten displej má úhlopříčku 4,8 desetiny palce. To rozlišení je takzvané malé QHD. Dneska už to musíme rozlišovat, aby nedošlo k záměně, takže radši řečí čísel 540x960 bodů. Není to IPS-ko, jako u Z2 je to TFT displej, ale myslím si, že není vůbec špatný, když to takhle tady zkoušíme u nás na kameře. Trošku se možná hodně leskne, ale tak to bývá taky vlastností těch TFT displejů, ale musím pochválit docela pěkné podání černé barvy a také docela vysoký jas. Takže tolik k tomu displeji. Potom si říkal, že nejtenčí telefon ve své třídě, tak abych se dostal k parametru tloušťky, je to 8,6. Ovšem musíme říct, že tento telefon bude podporovat LTE, což je dneska stěžení třeba hlavně u operátorů. Myslím si, že hned nejeden z nich zařadí právě M2
do své nabídky. No a hmotnost tohoto telefonu je 148 gramů, což když srovnáme třeba se Z2, která je kovovo skleněná a je ještě o fous větší, má 5,2 úhlopříčku displeje, tak ta má víc jenom o nějakých 12-15 gramů, takže tady úplně k nějakému odlehčování nedošlo. Když se koukáme teď na tu zadní stranu, tak foťáček 8 megapixlový s přisvětlovací letkou, u tohoto telefonu nechybí ani NFC konektivita, no a samozřejmě je potom samozřejmě Bluetooth, Wi-Fi a tak dále. Tady na té boční straně jste si možná všimnuli při tom zběžném pohledu, když jsme kontrolovali design Omnibalance, že je tady taky krytka. Ta krytka je rovnou dvojitá, protože má v sobě takovýto šuplíček. Já si nejsem úplně jistý, jestli se mi ho podaří teď vyndat. A on to vlastně není šuplíček v tomto případě. Koukám, že tam je to takhle přímo natvrdo. Tam budete zastrkávat mikro SIM kartu a taky mikro SD kartu paměťovou. V tom případě jsem zatím nepřišel na to, co je tady ta podložka. To je takový zvláštní patent. Mm. Takže takováto dvojkrytka, tlačítko foťáku a hlasitosti a zapínač jsme viděli a tady na této straně osamocený mikro USB konektor. V tom případě tady na spodní straně už nemusí být prakticky nic, jenom to vypadá, že tam je reprák a hádám, že bude mono, protože je zakrytý takovouto velkou mřížkou a je tady taky místo na provlečení poutka. No a zbývá nám snad už jenom ta vrchní strana, kde je osamocený 3,5 mm jack na sluchátka. Takže tolik asi z toho hardwareového pohledu ještě nevidíme dovnitř a vlastně ani se tam nedostaneme, protože stejně jako Z2, tak i M2 je nerozebíratelná, ovšem uvnitř je baterie s kapacitou 2300 mAh. No a co se týká toho výkonu, tak navíc najdeme ještě uvnitř procesor Snapdragon 400 od Qualcommu, je to 4 jádro s taktem 1,2 GHz a grafika Adreno 305. Tak teď už se koukáme na to prostředí Timescape, sám ani nevím, jestli mu Sony tak ještě vůbec říká, je to nadstavba nad Androidem, který je v tomto případě ve verzi 4.3. No a je to vlastně takové to prostředí, které je docela důvěrně známé. Je to ještě ta konzervativní podoba i s hlavní nabídkou, ve které jsou všechny ikony aplikace na několika kartách a tady si je můžete různě řadit a přehledně třeba i odinstalovávat. Notifikační lišta má podobu zatím tuto spojenou u Z2, která už má ovšem ale Android 4.4, tak je to rozděleno na dvě karty. V jedné máte samostatné notifikace, v druhé máte přepínače. Tady je to tedy všechno na jedné hromadě. No a ještě koukneme tady na ta tlačítka, jsou vlastně součástí displeje a mají tuhletu možnost vyvolání naposledy spuštěných aplikací spolu i směny aplikacemi, které nám potom takto vyskáčou na tu plochu a nezakrývají tak tím pádem úplně celou tu plochu, kde si pod tím můžete třeba číst. Takže to je jenom tak ve zkratce, to jsou pro uživatele značky Sony docela známé věci. Tady se krátce můžeme podívat, co tam všechno máme. McAfee Security, to je zase ten bloatware předinstalovaný. No ale co potěší, tak to je FM rádio, to už dneska taky není úplně samozřejmost. No a tady máme dokonce nějakou trial verzi navigace od Garminu. Takže to je to, co najdete přímo předinstalováno v telefonu Sony Xperia M2. Takže telefon třída sama pro sebe, Honzo, ta cenovka? Ne, cenovka je 7000 korun, což vzhledem k tomu, že to je podpora, telefon s podporou LTE, tak si myslím, že to není vůbec špatné. Navíc Sony Xperia M, ten loňský model, se docela dobře prodával, taky byl v nabídce operátorů, samozřejmě tehdy neměl ještě LTE, takže já si myslím, že ten telefon je nadějný a že možná my ho zde máme v té černé, ale že kdybychom třeba měli tu fialovou, tak se nám bude líbit ještě o něco víc. Typnu si. Takže tak to vypadá Sony Xperia M2. Tak teď si pojďme zase chvilku povídat. Už jsme vás na začátku pořadu lákali, že ukážeme novou Motorola. To asi nejspíš jenom za námi. Na nějakých obrázcích, ale mohli bychom s ní rovnou začít, protože to je značka, která je teď hodně zajímavá, nejenom z toho důvodu, že už jí vlastní čínské Lenovo, ale že nabízí telefony za opravdu nízkou cenu a nejsou vůbec špatné. Obvykle, když dojde k nějaké změně majitele takovéhle značky, tak trvá půl roku minimálně, než se to vůbec projeví. Ovšem teď se to projevilo už po nějakém čtvrtroce a vidíme tady určité změny. Nová Motorola Moto E má třeba dva sloty na SIM karty.
Nebo kromě GPSky a GLONASS podporuje také čínský navigační systém Baidu. Takže Číňané zřejmě tam hnedka zašli spát své čínské čipy. Víš, co je otázka? Mě by docela i zajímalo, jak to vlastně ve skutečnosti je. Jestli ta Motorola E, jestli je to produkt už dávno vyvinutý, protože Motorola samozřejmě vyvíjela nějaké další modely. Víme, že ten vývoj u těch složitějších trvá třeba rok, u těch méně náročných přístrojů klidně půl roku. Takže Motorola Moto E rozhodně nepřišla teď jako blesk z čistého nebe, ale otázka je, jestli to vyvíjí ten tým, který byl původně pod Googlem jako Motorola, anebo jestli Lenovo nastrčilo nějaký svůj model a označilo je jako Motorola. Já na to mám takové dvě teorie. Opravdu, jestliže na to měli nějaké 3 měsíce, tak to je velmi krátká doba na vývoj telefonu. Ale mohla by to být dostatečně dlouhá doba na to, že tam přidali třeba druhý slot na SIM kartu. Dá se tam prostě někde najít kousek místa, dá se tam přidat. Ale ještě pravděpodobnější se mi zdá ta varianta, že Motorola Moto E je prostě Lenovo telefon, který už měli vyvinutý, vzali vnitřnosti a jenom mu dali šaty, které vypadají jak Motorola Moto X. Já se dívám na ty parametry, je tam Qualcomm Snapdragon, o tom procesoru museli mít jasno v první řadě. A nevím, jestli Lenovo používá Snapdragony, teď úplně z hlavy nevím. Jako podle těch parametrů mi fakt přijde, že to je spíš produkt ještě jakoby doby předlenovské a že možná ta podpora té čínské, co si tam říkal, tak to tam možná ještě Baidu nebylo tak těžké. Právě to jsou takové indicie. Baidu, čínská záležitost, čínská firma Lenovo. Pak je tam paměťová karta, kterou Lenovo do Moto X vlastně nedávala. Takže a dual SIM, takže takové tři indicie. Víc toho nemáme. Ostatně nikdy se nedozvíme, jak to opravdu je, takže jenom takové naše úvahy tady. Zajímavá je rozhodně ta předpokládaná cena, protože jak už Motorola Moto G, tak vlastně i potom zlevněné X-ko to docela šlo, ale hlavně Motorola Moto G byla zajímavá tím, že nabídla fakt jako docela slušnou výbavu za nízkou cenu. Motorola Moto E pochopitelně jde trošku dolů, ale pořád ta výbava je docela slušná. Ví se, kolik by to bylo mělo stát? Tak ty přepočty můžeme přepočítávat. Otázka je, za jakou cenu se to dostane na náš trh v případě Motorola. Máme nějaký evropský vzor. Otázka, jestli se to k nám dostane, ale ty přepočty vycházejí pod 3000, což je skvělá cena. Prohlídněte si výbavu, my to tady nebudeme přeříkávat. Tomu telefonu nechybí nic úplně zásadního, možná kromě LTE, které už začíná hrát velkou roli i u nás. Tohle je nejnižší ale třída, jsme u telefonu za 3000, ten telefon je voděodolný. Takže to je docela zajímavé. Opět sympatická záležitost. A ono je to logické, ten vývoj, stále lepší a lepší výbava se dostává do nižších cenových pater, takže asi je to docela přirozený vývoj. Když už si naťuknul to LTE, tak i na to Motorola myslela a právě zároveň s Edgekem představila Moto G ve vylepšené verzi, která už dostane i podporu sítí LTE a navíc myslím ještě micro SD slot. Takže vlastně to portfolio se začíná tak jako zaobalovat a začíná mít smysl. Jeden nejnižší model, jeden střední a zatím nejvyšší Motorola Moto X, která ale brzy má mít nástupce, mimochodem značeného velmi pěkně, X plus jedna, takový jako výraz matematický. A i na tom inovovaném Moto Gčku je vlastně vidět to, jak Google, respektive Motorola pod Googlem byla striktní. Prostě tlačítka na displeji, tak jak to vyžaduje Google, žádná paměťová karta, tak jak to měli Nexusy, tak to měli i Motorola. Teď, když je to pod Lenovem, tak hnedka šup, šup, dva modely už mají paměťovou kartu, takže bude to takové to volnější. Motorola se bude trošku víc přibližovat lidem a myslím si, že je to sympatické. Tak jo, takže to je jedna novinka. Další se týká designu. Nebo designu, není to úplně novinka, je to spíš takové to naše povídání a zamyšlení nad tím, kterým a jakým směrem se ubírá design mobilních telefonů. Možná mnozí z vás by namítli, že dnešní design je velmi nudný, stejný a málo kdo z výrobců přináší s něčím originálním. Samozřejmě do velké míry budete mít pravdu. Ono, co chcete vymyslet, když většinu přední části zabírá displej, takže máte jenom rámeček, hrany a zadní stranu. Takže co tam chcete vymyslet? Ono vymyslet se samozřejmě dá. Důkazem je třeba Nokia, která prostě si vymyslela plastovou vaničku v křiklavých barvách. Už je tím originální, proč ne? HTC dělá One, které je kovové, má specifické tvary, dobře. Kdo ještě? Sony. Sony má Xperia své špičkové, taky originální konstrukce, která sebou právě nese originální design.
Jako našli by se třeba teď nově představený Huawei Ascend P7, co jsme tu měli, opět kov sklo, takže tam už možná trošku podobnost zase s Xperií. Opravdu je vidět, že i když se ten výrobce snaží, tak vždycky se může najít tu a tam jeden prvek nebo jeden nějaký pohled, ve kterém byste ho mohli srovnat s někým jiným. Co je teď docela pěkný designový telefon poslední doby, tak to je Alcatel OneTouch Idol Alpha. To je takový ten s tou prosklenou horní a spodní bradou a kovovým rámečkem, takže to je další. Ale jinak spousta značek, a to speciálně těch čínských a korejských, je tak trošku neoriginální. Opravdu nevím, jestli by někdo od sebe rozeznal nějaké řadové ZTE, nějaký řadový Samsung. Prostě jsou značky, které ten design buď to mají tak dlouho pořád stejný, že už nám to přijde, že to je pořád na jedno brdo, anebo nemají prostě dobrého designéra. Ale pojďme už těm událostem, které se teď sešly a které nás vlastně inspirovaly k tomu, že budeme tady mluvit dneska o designu. A to je fakt, že Samsung propustil svého hlavního designéra a HTC propustilo designéra, který navrhoval vlastně poslední dva modely HTC One. Takže dvě klíčové firmy, řekněme. Ona teda ještě otázka, jako jestli opravdu propustí, protože mám pocit, že u toho HTC to byl případ toho, že ono odchází na vlastní žádost údajně. V Samsungu byl zase přeřazen na jinou pozici. Tak to generalizujeme tak, že odcházejí ze svých funkcí. Ano, aby nás někdo nechytal za slovo. Takže prostě dochází k jakési výměně designérů, což třeba v případě toho HTC bych řekl, že tamto jakýsi rukopis mělo. A zajímalo mě samotného teď, jako, jestli že ještě dojede ta řada, co asi navrhl on, ale potom už se bude muset nějak začít nějak jinak. No a u Samsungu tam to zase, to jsem shodou okolností psal já ten článek, tam spousta lidí jako oslavně psalo v diskuzích a on Samsung někdy nějakého designéra měl a to už bylo na čase a tak dál. Takže je pravda, že opravdu ty Samsungy z poslední doby jsou jeden jako druhý a bohužel tam není ani žádný rozdíl. Třeba aspoň, že by vyčníval ten top model. Ty jsi to tam doprovodil i takovým hezkým obrázkem, kde tam bylo řada Samsungů, každý se jmenoval jinak a z větší dálky vypadaly všechny stejně. Ale na druhou stranu a na obhajobu Samsungu musím říct, že oni mají tak strašně moc modelů, že je asi úplně neproveditelné, aby každý měl svůj svébytný design. To je jasné, ale tam by stačilo, aby opravdu aspoň ten vlajkový model byl prostě nějaký a potom třeba už... Ale nejde to, opravdu to asi nejde, protože i když má ta firma, když má úspěšný ten telefon, ten nejdražší a potenciálně stejně všechny ty ostatní telefony na ten nejvyšší lákají, co si budeme povídat. Takže vždycky ten střed toho portfolia musí nést jakési ty prvky toho nejvyššího, aby bylo vidět, že vlastně můžete mít ještě ten lepší. Takže tohle taky asi nejde úplně chytit po téhle stránce, takže není to nic jednoduchého opravdu vymyslet nějaký svébytný design, líbivý, originální. No, myslím si, že tyhle firmy budou hledat náhradu asi těžko za ty své designéry. A ještě je tu jedna taková zajímavá záležitost, kterou jsme vysledovali. LG během 2 týdnů představí svoji novou vlajkovou loď, bude to model G3. A není to první model, který bude mít 4K display, ale bude to, řekněme, první z těch prestižních značek, renomovaných značek. Ano. Z těch známých značek, z těch našich značek, které působí na českém trhu. A vypadá to, že HTC a Samsung, když už o nich tady mluvíme, tak se trošku zalekli a začínají vymýšlet nějaké ještě lepší modely, než mají jejich současné vlajkové lodi. Vlastně tamto LG bude mít navrh hlavně v tom, že to tedy má mít ten jemnější displej, což už u Samsungu se tvrdilo o S5, že bude mít QHD displej. Nakonec to tedy nebylo, ale pořád visí ve vzduchu takové ty S5 Prime a takové ty prémiové edice. V podstatě nikdo přesně neví, jak by se to mělo jmenovat, takže se operuje s S5 Prime. Teď se to dokonce objevilo tedy u HTC, že to má být taky. Takže je otázka, jestli je to opravdu něco reálného, nebo jsou to zase jenom nějaké fámy. Myslím si, že jediné, co z toho je jisté, že opravdu bude G3 27. května v Londýně. Filip tam pojede, takže budete mít přímo zpravodajství rovnou z místa, tak nám řekne, že si vlastně ten QHD display na mobilu k něčemu je dobrý. A uvidíme, co potom na to Samsung a HTC, jestli s nějakým závěsem 2 měsíce, 3 měsíce na podzim, na předvánoční trh, uvidíme.
Tak my už máme vybalen obsah téhleté krabice, která na nás celý dnešní díl čeká, ukrývá v sobě obrovská sluchátka a já ještě, než se na ně podíváme trošku blíž, tak bych možná trošku zanesl do kontextu vůbec tenhle ten produkt, proč Samsung a sluchátka. Je to nová produktová linie Samsungu nazvaná Samsung Level, jsou to audio příslušenství, která slouží k práci s multimediálními zařízeními, hlavně tedy se smartfony a s tablety. Sluchátka jsou v trojí podobě, tahle ta největší level over podle toho, že vám zakryjí celé uši. Potom jsou level on, to jsou trošku s menšími náušníky, a level in, to jsou špuntíky přímo do uší. No a čtvrtý produkt řady level, to je takový repráček bezdrátový na Bluetooth a jmenuje se level box. No a my zde máme ten nejvyšší model, level over, pojďme se na ně podívat. Ta sluchátka jsou schovaná v takovémhle pouzdru, vypadá to jak pštrosí vejce, trošku plačatější. Je to takové polopevné, poloměkké a ta sluchátka v tom jsou takhle krásně uložená. Takže hnedka získáte z toho dojem, že je to nějaká prémiová záležitost, že si to minimálně hraje na luxus. Jak je zvykem u Samsungu, tak ty materiály, tady to je nějaká látka, sluchátka samotná, mají polstrování, vypadá to jako kůže, ale shodli jsme se s Honzou, že to kůže nebude, že to bude umělá koženka. Nicméně působí to velice měkce, velice hezky, takže nevím, Samsung to prostě nemá ve zvyku. Ostatně i když Note měl záda kožená, tak nebylo to kůže, byl to prostě jenom plast. Takže pojďme se podívat teď na to zpracování, na ty detaily. Ještě tedy upozorním, že existuje celočerná varianta, my zde máme tuhletu bílo-hnědou. Ta černá určitě bude praktičtější. Mám několik takových indicí z toho, že to je pro cestovatele, tahle sluchátka. A když prostě s tím budete často zacházet s tím bílým pouzdrem, tak to asi nebude moc čisté za chvíli. Pojďme si ještě ukázat taková zajímavá záležitost. Je tady pouzdérko, ve kterém je jack prodlužka. Uvnitř je ještě USB, micro USB kabel, protože uvnitř těch sluchátek je baterie, tím se to nabíjí. A tady je jedna z těch indicí, proč si myslím, že je to pro cestovatele. Tohle je redukce do některých letadel, kde takhle jsou dva konektory, tam se to zarazí a pak už tam pasuje takhle pěkně ten sluchátkový konektor, že můžete ta sluchátka používat. Tak já bych možná řekl v tomhletom okamžiku, že tahle ta sluchátka lze tedy používat aktivně v režimu Bluetooth, to znamená, že právě k tomu slouží někde ta vestavěná baterie a je to přenos bezdrátový, anebo ten pasivní přenos právě s pomocí tady toho jack kabelu, v podstatě jako jakákoliv obyčejná sluchátka. No a pak, když chcete ten aktivní způsob používat, tak tady je tlačítko na zapnutí. Tady je tlačítko na spuštění párování Bluetooth, ale to, co nevidíte, tak tady v tom levém náušníku je technologie NFC a pojďme si to ukázat, jak krásně jim to funguje. Teď jsem odpojil, protože jsem měl připojeno. Když přejedu po druhé, tak bychom měli mít spojeno. A ještě je tu jedna věc, kterou nevidíte, a to je zase na druhém náušníku. Tady ten náušník, to pole uprostřed je dotykové, takže já když teď poklepu, tak hnedka se nám tady spustila hudba. Pojďme si to zkusit ještě jednou. Funguje to docela dobře. A teď mají rozděleno takové dva směry nahoru dolů a do stran. To znamená, tohle vlastně je náušník, který máš potom na pravém uchu. Na pravém uchu, takže dopředu posouvám písnička dopředu, dozadu písnička dozadu. Docela logické. A nahoru zvyšuji hlasitost, dolů snižuji hlasitost. Myslím si, že úplně logické, úplně jednoduché. Nesnažili se tam namontovat další gesta, takže takováhle základní funkce. Myslím, že to funguje docela dobře. Když už si ta sluchátka prohlížíme, tak tady je ten konektor, tady je nabíjecí konektor, takže baterie v tomhle náušníku. Co se konstrukce... ještě drobnost. Tady jeden mikrofon, druhý mikrofon, třetí mikrofon, čtvrtý mikrofon. Tahle sluchátka totiž mají funkci pro potlačení okolního šumu. A když už jsme u té konstrukce, tak tady je opravdu kovové kování, tentokrát to není žádná náhrada. Tady ten most, kdyby byl plastový, tak by asi nic nevydržel, takže tohle opravdu Samsung neošidil. Ta sluchátka jsou poměrně široká, když se vrátíme tamhle na ten čelní pohled kamery. Zkus je nasadit, ale ty máš zkusím, asi menší hlavu. Zkusím nasadit, teď vás asi úplně moc dobře neuslyším, ještě mi tady do toho hraje ta hudba. Nežví!
Doufám, že neřvu. Ta sluchátka opravdu působí strašně široce, ale je to tím, že mají prostě hluboké ty naušníky, takže ta šířka je potřeba někde nahnat. Ta plocha kolem těch uší je opravdu velká, takže je to měkoučké, je to pohodlné. Řekl bych, že každá sluchátka začnou tlačit při nějakém tom zaoceánském letu, ale myslím si, že tahle vydrží opravdu dlouho. Já si to ještě teda taky vyzkouším. Řekl bych, že to je i hodně jakoby pružné, že když se to bude, není to teda jak ty Philipsy, které jsme tady měli, ty se dali kroutit úplně, ale myslím si, že tohle je taky docela pružné a já myslím, že na svou velikost hlavy budu potřebovat na maximální vysunutí těch náušníků. No nevím, no. Opravdu to působí široce. Ne? Ale je dobré, že když to máš nasazeno, i když to máš trošku natěsno, aby ti to na té hlavě přece jenom drželo, takže ten most je dostatečně vypolstrovaný a že ti to netlačí do temena, nebo jak se tomu říká. Takže jako tohleto zpracování je opravdu špičkové. Tak, ještě mám postřeh k tomu algoritmu pro potlačení okolního šumu. Funguje, ale funguje tak trošku zvláštně. Já jsem to měl na uších tady, kolegové tady pobíhali, mluvili tady. A jejich hlas byl slyšet určitě slabší, ale z takové jiné polohy úplně získal jiný charakter. A mám pocit, že byl o nějaký zlomek sekundy zpožděný. Takže opravdu si myslím, že ten zvuk šel z reproduktorů, nikoli přirozenou cestou do uší. A další dojem, který jsem pochytil, my to tady zkoušíme s telefonem HTC a Samsung to zřejmě má odladěné se svými telefony, takže jsme narazili na takové dva zádrhele. Jednou prostě přestalo fungovat to dotykové ovládání, které jsme si ukázali, stačil restart, funguje to dál, už jsme se s tím podruhé nepotkali. A pak je tady ještě jedna záležitost. Samsung k těm sluchátkům dodává aplikaci, ve které právě je možné zapnout, vypnout ten algoritmus pro potlačení okolního šumu. A nám se odmítá ta aplikace spojit s těmi sluchátky. I když telefon se sluchátky spojený je, hudbu to přehrává, ovládání funguje, všechno úplně v pořádku, tak ta aplikace prostě se k těm sluchátkům nezná, takže my vám ji ani neukážeme, protože se nedostaneme dál než k tlačítku Connect. Je jasné, že Samsung to samozřejmě vyvíjel na svoje telefony, ale myslím si, že vzhledem k tomu, že to je v podstatě univerzální příslušenství běžně používané, jako sluchátka má v podstatě každý, když ne třeba v takovéto velké formě, takže prostě časem budou přibývat ty aplikace, respektive ta podpora i pro jiné modely. A navíc musím říct, že ten produkt je vlastně velmi čerstvý. On se teď byl nedávno představen, mám pocit, že před dvěma týdny, možná ani to ne před týdnem, a v podstatě už dneska finální produkt jakoby máme, takže ten software se zřejmě ještě bude dále vyvíjet za pochodu. Myslím si, že docela zajímavé, ještě na závěr asi nejdůležitější otázka u sluchátek, jak to hraje? Hraje to, řekl bych, tak jako sluchátka za 5000. Za 5000, ale... Což by mohl být trošku problém, protože ta sluchátka stojí 8000. Ale řekněme, že platíte za značku, platíte za ten luxus, za nějaké to pouzdro příslušenství. Za to zpracování tady, třeba tady to polstrování a tak dále. Opravdu je to prémiový produkt, já ho stále vidím na tom letišti. Když ten businessman má tu hodinu do startu letadla, zajde se podívat do toho obchodu, uvidí tam tohle a řekne, to je přesně to, co mi zaplní to místo v kufru a takováhle sluchátka si koupí, tak to vidím. Takže sluchátka pro cestovatele, jak jsme říkali na začátku, ale teď bychom to upřesnili, sluchátka pro cestovatele první anebo minimálně business třídou letadle. Tak to je na závěr dnešního týdne mobilně sluchátka Samsung Level Over. Děkujeme, že jste se dívali, Filip jde poslouchat, já to tady zatím uklidím a příští týden se na vás budeme těšit oba. Na viděnou. Už? Konec? Ale hlavně zase neřvi, prosím. Na viděnou.